Vítám vás u této meditace na první čakru. Najděte si tiché místo, kde vás nikdo nebude u meditace rušit, a uvalepte se. Můžete se posadit nebo položit, tak abyste mohli narovnat páteř. A jakmile budete připravení, zavřete si oči. Nyní věnujte pozornost svému tělu. Kde cítíte napětí? Možná máte napjatá ramena, šíji, krk. Možná ještě něco křečovitě držíte v rukách. A tak pojďte uvolnit celé tělo. Povolte veškeré napětí, cokoliv, kde ještě držíte. Nyní už obraťte pozornost dovnitř. Abyste se plně mohli propojit sami se sebou a se svým nitrem, proveďte několik dlouhých nádechů a výdechů. S každým nádechem vnímejte ten prostor uvnitř vás. A s každým výdechem odkládejte všechny myšlenky. Všechny rušivé vlivy, elementy, emoce. Nikam nepospíchejte. A dovolte si plně dovydechnout všechno, co by vás mohlo u meditace rušit. Představte si, jak se s každým hlubokým nádechem propojujete se svým nitrem. A s každým výdechem se vzdalujete od vnějšího světa, od všedních záležitostí nebo od toho, co aktuálně řešíte a prožíváte. Nyní už si dovolte sklidnit váš dech a jen chvíli pozorujte, jak vaše tělo dýchá. Plně vnímejte a vychutnávejte si každý nádech a výdech. Cokoliv vám ještě případně běží hlavou, nechte volně plynout. V tuto chvíli se nemusíte s ničím ztotožňovat. Není potřeba cokoliv dělat, měnit nebo řešit. Jen si chvíli vychutnávejte prosté kouzlo okamžiku. Tohoto okamžiku.
s každým vaším nádechem a uvolňujícím výdechem. A nyní přeneste pozornost ke kostrči. Tam kolem hráze je sídlo první čakry. Muladhary. Dýchejte stále svým vlastním tempem. Nic neřešte. Nic nekomplikujte. Dovolte si propojit se s vaší první čakrou. Nechte se vést vlastní intuicí a vnímejte, plně vnímejte toto místo. Naše kořenová čakra Muladhara vyjadřuje naše základní principy a potřeby. Přežití souvisí s ní vůle žít a být, prostě existovat. Tato čakra také vyjadřuje naše kořeny, vztahy k rodičům, k našim předkům. A tak važte si všech, kterým vděčíte za svou existenci. Pokud nejsme schopni být v míru s matkou zemí a také s našimi tvůrci, rodiči, necítíme se pak pohodlně ve vlastním těle. Doma nebo v práci. Chybí nám tak důležité stabilní základy pro náš další vývoj a růst. První čakra souvisí s ledvinami, s naším ukotvením a uzemněním. Pokud nemáme tuto čakru v rovnováze, je zavřená nebo stažená, pak většinou nemáme i pocit pevné půdy pod nohama. Cítíme se nejistí, nestabilní. Neustále hledáme, co nebo kdo nás ukotví. Naopak je-li čakra otevřená a funguje tak, jak má, jsme vnitřně spokojení, naplnění. Cítíme jistotu, oporu a pevnou důvěru. Máme víru sami v sebe a ve svou úžasnou existenci. Tato čakra také tvoří základ pro náš další růst, protože vyjadřuje pevnou základnu, aby mohly být vyživeny další vyšší čakry. Klíčovým slovem pro první čakru je tedy stabilita. Nakolik se cítíte dostatečně stabilní, jistí? Nakolik důvěřujete životu, že vás vede tím správným směrem? Že je o vás dobře postaráno?
S první čakrou je spojována barva červená. A tak si nyní představte nádherné červené světlo na tomto místě. Na samotném konci páteře u kostrče. Vnímejte sytě rubínovou barvu. Vnímejte teplo, které tato barva vyzařuje. Nechte plně rozsvítit a prozářit tímto překrásným červeným světlem celou oblast vaší kostrče. A dovolte, aby se vaše první čakra dokonale zharmonizovala a otevřela. Zvuková vibrace pro první čakro je mantra LAM. A tak si nyní v duchu několikrát opakujte tuto mantru. LAM. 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 Plně vnímejte to nádherné spojení s Matkou Zemí. Ukotvení a uzemnění. Pevnou důvěru ve vás a v život. Vnímejte jedinečnost a důležitost vaší existence. Nyní se zhluboka nadechněte. Dlouze vydechněte. Začněte si postupně uvědomovat celé tělo. A až budete připravení, otevřete oči.